Vítám vás u dnešního videa. Dneska je to po dlouhé době zase recept. Možná jste si všimli, že více různých foodblogerek dostalo balíček, ve kterém byly možná tak stejné ingredience. Možná se to někde zahlídli. Jedná se o takovou akci a soutěž s Globusem, kdy každý týden se odhalí tři suroviny. A dnešní tři zadané suroviny byly pohanka loupaná lámanka, potom kokosové mléko a jako poslední 70% hořká čokoláda. No a na nás bylo, abychom z toho vymysleli nějaký originální recept, na který se už za chvilku vrhneme, ale samozřejmě se můžete zapojit i vy, protože jsem říkala, že je to soutěž. Pod videem najdete odkaz na stránku, na kterou vy se můžete kouknout a poslat tam svůj recept. Bude se losovat vlastně každý týden o poukázku nebo teda o dárkový koš za 1500 korun a budou to jenom zdravé věci od Globusu a potom bude jeden výherce z celkové tady té soutěže, která potrvá 4 týdny, tak bude jeden výherce, který vyhraje poukázku na 10 000 korun do Globusu. Takže určitě se na to koukněte, buďte originální, zkuste něco vymyslet a já vám budu držet palce, no ale teď už k dnešnímu receptu. Bude to variace na něco mezi plněnými knedlíky a něco mezi buchtičkami s krémem. Pohanky loupané, lámanky a z jáhlu uděláme vlastně těsto na knedlíčky, které potom naplníme tou hořkou čokoládou a z kokosového mlíka a vanilkového pudinku vytvoříme takový ten klasický přeliv, takže se do toho můžeme pustit. Tady mám uvařenou pohanku a uvařené jáhly. Všechno o tom, jak je připravit, najdete vzadu na obalu. A my už se vrhneme na samotné tvoření těch knedlíčků. Do mísy si přidáme stejný poměr těch jáhel a stejný poměr pohanky. Dál přidám 2 lžičky třtinového cukru, 2 lžičky kukuřičného škrobu. Konzistence zatím takováhle. No a teď budeme jenom dosypávat krupičku. Až do té doby, než vám ta konzistence bude připomínat vlastně jakoby těsto na bramborové knedlíky. Takže to těsto by mělo mít asi takovouhle konzistenci. A teď už se budeme pustit do tvarování knedlíčku. Já jsem si tady z toho těsta udělala takovou placku a vykrojím si 2 kolečka, mezi které si vložím tu kostičku čokolády. Takhle si to krásně spojím dohromady. No a nakonec z toho udělám kuličku. Tady jsem si vyválala ty knedlíčky a teď je budeme hodit do vody a vlastně budeme čekat, až nám vyplavou nahoru, to znamená, že jsou hotové. Asi po 3 minutách vaření ty knedlíčky vyplavaly nahoru. To kokosové mlíko si teď musíme vlastně rozehřát, aby se stalo úplně tekutým. Tady do misky jsem si teďka vysypala ten vanilkový puding. Přiliju si k němu trošku kokosového mlíka, udělám si to takovou kašičku, abych v tom neměla hrudky. No a potom to všechno smícháme a uvaříme jako klasický puding. Do tady té směsi té rozmixovaného práškového pudinku a kokosového mlíka si přidám ještě 2 lžičky třtinového cukru. K tomu teplému kokosovému mlíku přidám tady tuhle směs a budu to míchat tak dlouho, dokud mi z toho nevznikne puding. Takhle nakonec vypadá celý výtvor na talíři. Určitě mi dejte vědět, jestli se do soutěže s Globusem taky zapojíte, jaký recept jste vymysleli, co vás napadlo. No a nezapomeňte mě třeba označit na Instagramu na fotce, pokud recept někde zveřejníte. Já se těším a moc ráda se na to zase kouknu, jako na každý vaše recepty, který takhle jsou třeba inspirovaný nějakou mojí slataninou. Doufám, že vám tady ten recept bude chutnat, no a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čau.